pro test pravostí křemene si nachystáme polarizační filtr a také nějaké vzorky křemene. Nachystala jsem tady hmatku z křemene, čirou záhnědu, náramek a přívěšek z čirého křemene a také potom sklo, tady nějaký flakonek a ještě tady mám kuličku Feng Shui, kuličku na zavěšení do okna, která je skleněná. Křemen je anizotropní jednoosý minerál. To znamená, že při průchodu světelného paprsku minerálem dochází k dvojlomu. Světlo se rozdělí na paprsek řádný a mimořádný a kromě krystalografického směru osy C, kde k dvojlomu nedochází. Potom se vlastně při otáčení za polarizačním filtrem a zdrojem polarizovaného světla jeví křemen jinak barevný, jakoby tmavné a světla. Takže tato placička je křemen. Další testovací vzorek je záhněda, tedy hnědý kouřový křemen. A také vidíme, že tmavné a světlá. Teď vyzkoušíme sklo, aby to bylo s čím hned porovnat. Kulička je skleněná a jeví se pořád stejně světlá. Teď uvidíme ten flakonek, který je ze skla broušeného. Také má stále pořád stejnou barvu. No a teď k těm šperkům, protože ty šperky, u nich to lze velmi těžko určovat. Vždy pozorujte jednu kuličku. Vidíme také, že jakoby zháší a zase se rozsvěcuje. To je důkaz, že je to pravý křemen. Ještě vyzkoušíme poslední testovací vzorek. To je tady ten přívěšek. Vidět, jak pěkně stmavnul, takže také je to přírodní křemen.